quick. Jakože ne? Jako kámo, jo, takhle. Ty jsi mi nevěrný, jo. Ale budu natáčet. Tak to jo, tak až mi to pak máma pošle. show you how to level up to 10. I'm gonna show you how can we become a legend. I'm gonna show you how to level up to 10. I'm gonna show you how. I'm gonna show you how. I grew up in a place where they told you what to chase, told you how to run the race. Let's go. That's cool. Kdyby vám tady pozorovky, víte o tom? My o tom mám tady zatím pozorovky, protože naháním kapsičku, abych si to mohl nalepit na stranu. Jo, takhle. No, jo. Protože já když jsem si to sem vždycky dal, tak mi to vždycky uletělo. A není to vidět, musíte to mít na každé straně, tam tady musíte mít dvě ty pozorovky, jo? Já říkám, já čekám na kapsičku, až mi je dají, abych ji tam mohl nalepit. Kolik máte teda pořád? 31 nebo? Ne, pět. Mám stejně. Dobrý, tak. Byl tam někdo vzadu nebo nebyl? Prosím? Byl tam někdo vzadu černý? Ne. Já jsem měl tyhle jednu ženskou, protože tam ještě platí divný jízdenky. Okay, mějte se na tak je na skládě. Počkej, teď jsi na mě nějaký rychlej. Ne, nic se prostě neděje, měl jsem to, nebo jako děje, měl jsem tady doplňáky. A jedinci mi napsali, že mi chybí pořadový čísla. Což jsem se mu snažil vysvětlit, že tady mám, je to pořadový číslo mi tady visí, ale stejně mi to tam napsal. Tak, já jsem se mu to snažil vysvětlit, že mi to vždycky ulítne, ale tady to tam, ty tě znáš. Jo? Ještě jednou? Jo, já si teď nafasuju ty své pořadí a budu to. Tak budu hodnej, no. Dobrý, jenom aby si věděl, díky. Zatím. Čau. But I didn't like their way. I had to fight and misbehave. I had to find a way to change. I had to leave to find my way. Caught up in a daydream, I beat my mind up there almost daily. It's how I pass time, no opinions safely. It's how I understand what I want in this place, see. Cause everybody wanna tell you bad things. What could go wrong, what fame brings. But success is a finicky thing, and if you ain't sure, no, it'll never be. I don't wanna let myself down my fate, you won't understand it. All alone, that's okay. People, I can't stand them. They don't want me to change, keep me where I'm standing. And I don't wanna be where I am. And I want something more, take a chance. It could be possibly my last day.